já vás vítám u dalšího dílu Annihilationu z kanálu Marek Vymazal. Tentokrát to je speciál na Survival Games, je tady se mnou kdo? A? Budeme enchantit meč, meč ironovej. Takový speciály. 10. díl, no. Meč budeme enchantit, potom budeme enchantit kompáč a jak zbyde čas, tak brnko nějaký a ty tady slyšíte. A jestli opravdu zbyde ten čas, tak už neudáme strnče ještě posvěkou. Já teďka mám škytavku, tak se nedivte. Fuj. Jinak je to ta postava, co jsem hrál, co jsme hráli na tom Skyblocku. Takový vojenský skin. Tak já už mám 33 ironu, a co vy? Už mám takový lagity. No nic, no a potom, až budeme mít 30 nebo no 30 a budeme mít nějaký toto, tak se vám ozvem. Tak. Já si jdu enchantnout meč. A teďka jsou lagy jak prší, že? Jo, a já jdu zabít bossa. Já už jsem u bossa. Do on se tak jde. On si tady někdo vypaluje v pecích, ty. Tak to ne. Už si vypalujeme tady zlato. Já si jdu teda enchantnout meč, hoši. Číslo. Můžu říct číslo? Mhm. Tři. Minimálně do pětky. Tak šest. Jedno. Dva. Tři. 4, 5, 6. Oh, asi nejlepší enchant, co tu může být. Takže mám ostrost 4 a síla ohně 2. Tak. Tak. Do OMS si jde enchantovat co? Meč. Ironovej a... Já jsem si zatím změnil klas na skauta, hodně nám ubrali, tak Dominiku, chceš mu dát nějaké číslo? No? Ty kurky, co ti byly zasvačený, dám na balkon, jo? Tak lidi, omlouváme se za rušení, tady mi přišli rodiče jako do pokoje. Tak, já jdu do mý skrýše, kde jsem si dal to, jak se v tom vyrábějí ty lektvary. Tam, kde si tu skrýš dává furt. To není furt. Já se to... Teď, jestli si to budu pamatovat. Ne, o jeden blok. Tady už to mám to. Tady ještě si dám tak. Mám, enchantl jsem si takhle brnko na jeden level. A padlo mi z bosem Littlefinger. A máš ještě helmu diamantovou z bose obranu 4. To je hodně dobrý borec. A zase tak, mám sílu. A teďka ještě tohle. Tak já bych to takhle nechal, stří bych nedělal. A šli bychom útok. Je dobrý, že jsme tři a že tohle to je tři.
ty lektvary, že? Takže máme jenom jeden pokus. Nebo bychom to mohli udělat házecí, no. Tak, tak no, uděláme střih a pak se vrátíme. Tak, už konečně na závěr, zrovna se spavnul boss. A jdeme, teda Strenčiraž, Dominiku, ty jsi tady, počkej, Doms. Doms, pojď. Já jdem s autem. To nevadí. Teď, tak. Ještě to nepijte. Počte a pojďte za mnou, jo? Půjdeme tady za den. Ne, předem, ale hlavně chodem. A tak... Počkejte, já se najím, počkejte. Jo, počkej, já tam půjdu. A tady už to vypijem, jo? Počkej, on tak. S náma jeden... Jo, takže vypijte to a pojďte. On už boří, to je borec. Dobře. On se jmenuje Dada. Já jdu dolů na to. Já taky. Ratatatata. Tam, počkej, oni mají taky strnice. Aha, takže já umřu. No, tak jsem mrtvej. Jsem. Já mám půlku srdíčka. Ne, jsem mrtvý. Tak kde jste? No, tak já se s váma loučím. No, počkej, tamhle Doms. Jo, vidím z dálky. Počkej, Doms, jde se do kamery. Doms? Tady u toho, jak se spavneš, za tebou. No to je jedno, tak to nejseš ty. Tak my se s váma loučíme a čau. Čau.